Hezký večer vám všem. Vítejte zase po týdnu v Era světě na diplomkách na stojáka. Jsme rádi, že jste přišli navzdory počasí a náledí. A dneska se budeme věnovat prezentacím z ekonomických oborů. Čekají nás 4 absolventi, kteří vystudovali školy napříč Českou republikou. A nejen to, dokonce nás čeká jedna studentka v Amsterdamu. Tak jsme z toho všichni nervózní, jestli to vyjde, jestli se to povede. Poprvé v historii budou diplomky na stojáka mít v sobě prezentaci, která bude přes Skype. Ten, kdo dneska předvede nejlepší prezentaci, tak dostane 10 000 korun na své další studium a tenhle ten hezký dárek do projektu diplomky na stojáka dal generální partner celého projektu Era svět. Kdo si tu výhru nakonec odnese, o tom rozhodne porota. Dovolte mi, abych ji společně s vámi přivítal. Tak jako první bych tu rád přivítal Julii Hrstkovou, komentátorku z Hospodářských novin. Dobrý večer. Druhým porotcem je hlavní ekonom Ery, Jan Bureš. Dobrý večer i vám. Dále přivítejme Vladimíra Pikoru, ekonoma z nezávislé poradenské společnosti Nexfinance. Dobrý večer. Je nám potěšením tu přivítat i Petra Janského z Institutu ekonomických studií z Univerzity Karlovy. Dobrý večer. A je nám potěšením po roce přivítat znovu pana Ladislava Macha z ČSOB. Dobrý večer i vám. Svého favorita budeme moci zvolit i my, publikum. Hlasováním hned po skončení prezentací rozhodneme o tom, kdo si odnese diváckou cenu, což je taška plná dárků tady z Era světa. Rád bych poděkoval všem vysokým školám, kteří nás podporují, kteří se do diplomek na stojáka zapojili. A musíme také poděkovat Student Agenci a Audiovizuálnímu centru ČVUT, studentů ČVUT, neboli všem těm pánům, kteří stojí za kamerami, kteří se starají o živý přenos, který možná působí, že nás tady tak málo, a který ti pánové mají taky na starosti, aby všechny ty prezentace byly dobře zaznamenány a už příští týden na našem webu. Tak. Nyní se pojďme podívat, kdo dnes bude prezentovat a kdo nás bude inspirovat. Jako první vystoupí Lenka Habětinová z Univerzity Tilburg, následovat bude Václav Toman z Vysoké školy ekonomické, třetí bude Jana Malíčková z Univerzity Karlovy v Praze a prezentace završí Michal Doležal z Ostravské univerzity. Každý z prezentujících bude mít přesně 10 minut, na které pak navážou otázky od poroty a od nás publika. Těšíme se na milou atmosféru a podnětnou diskuzi. Všichni už jsme nervózní z toho, aby se ty prezentace povedly.